Další sekcí Freda, kterou si ukážeme, je sekce testování. V rámci sekce testování najdete již tisíce hotových a předpřipravených úloh a stovky hotových testů. Stejně tak si můžete vytvářet úplně vlastní úlohy, vlastní testy, či vše kombinovat, jak se vám hodí. Čili můžete použít již hotové úlohy a doplnit si je o vlastní, či vzít již hotový test a upravit si ho o vlastní úlohy. Obsah sekce testování je strukturovaný pomocí taxonomie, čili stejně jako v knihovně můžete podle stupňů vyhledávat obsah tak, jak potřebujete. Stejně tak můžete využívat i klíčové slovo, anebo opět vychytávka pro ty, co používají učebnice Fraus. Můžete hledat podle dané učebnice a najdete již hotové připravené testy a testové úlohy k daným učebnicím. Dnes si vytváření testů a testový úloh nebudeme ukazovat, na to jsme pro vás připravili samostatné video, kde jdeme do podrobností. A nyní si ukážeme u testování to nejzábavnější, a to je samotné zadávání testu. Čili přesuneme se zpátky do sekce příspěvky a úkoly, vybereme si třídu, které chceme test zadat, v tomto případě to bude 8A, a jdeme zadávat test. Klikneme na tlačítko Zadat test. Můžeme napsat nějaký stručný text žákům, já napíšu pouze test. Vybereme test. Testy máme už hotové na Freda, já jsem se rozhodl využít a dnes si budeme testovat africké regiony. Máme tu dva testy, střední a těžký, já dneska vyberu žákům ten střední. Systém nám automaticky doporučí doporučený čas na základě hotového testu, 13 až 30 minut, já vyberu 15. Časy, od kdy jsou testy dostupné, se hodí hlavně v případě distanční výuky, kdy chcete, aby si testy žáci dělali doma a chcete omezit, do kdy s nimi mohou pracovat. Pro práci ve třídě tuto funkcionalitu nemusíte využít. Příjemce je 8A, čili třídu už máme vybranou, takže stačí pouze zadat test. Odesílám. Test se žákům odeslal, čili nyní se podíváme, jak probíhá samotné testování. Zde vidíme všechny žáky, kterým se test odeslal. Jak vidíme, už se nám nějací rozsvítili zeleně, konkrétně Julius Hajný a Karolina Biskupová. Tyto žáci již testují. Jak vidíte, tak Julius už postupuje, čili vidíte v systému postup testování a vidíte, že Julius a Karolina už testují. Možná se můžete ptát, co se stane, když žák nekouká do testu. V ten moment se nám žák rozsvítí červeně, v tomto případě Karolina Biskupová. To znamená, že má v prohlížeči otevřené něco jiného, nebo prostě nesoustředí se na ten test ve svém zařízení. Malé číslo nad tím kroužkem ukazuje, kolikrát žák tento přečin udělal. Čili můžete to sledovat jak v průběhu přímé výuky, tak i v průběhu té distanční, kde vidíte, kolikrát žák tento přečin udělal. Tak, dnešní test trošku zkrátíme, nebudeme testovat 15 minut, takže žáci už nám test dokončují. Vidíme, že Julius už je hotový a Karolina určitě za chviličku taky bude hotová. Tak, žáci už nám skončili a nyní se jako učitel můžeme podívat, jak dopadli. Vybereme si třeba Juliuse, klikneme na výsledky a okamžitě máme zpracované výsledky Juliuse. Vidíme, že Julius zvládl test na 50%, což je vynikající, když vezmeme daný čas. A tyto žluté symboly nám ukazují, že na každou otázku aspoň nějak dobře odpověděl. Kdyby byly zelené, tak měl všechno správně, kdyby byly červené, tak měl všechno špatně. V rámci testování vidíme, jak Julius odpovídal. Julius si potom můžeme zobrazit i zdůvodnění, takže ví, co udělal špatně, no proč to udělal špatně. Můžeme se na test podívat. A na konci můžeme Juliusovi napsat nějaký komentář. Jakmile jsou testy hotové, sami se ukončí dle vámi nastaveného času. Pokud chcete test ukončit sami, stačí kliknout tlačítko Ukončit test. Jakmile chcete, můžete test žákům zveřejnit. V ten moment vidí své výsledky a vidí i váš komentář. Stačí kliknout tlačítko Zveřejnit výsledky testu. To byl modul testování, který vám dozajista usnadní jak distanční výuku, tak i výuku ve škole. Ale co by bylo testování bez toho, aniž bychom se mohli podívat, jak se našim žákům daří dlouhodobě. A s tím nám pomůže model statistiky. Z testu překlikneme jedním ťuknutím rovnou do zobrazí podrobné výsledky, kde můžeme sledovat, jak daný test proběhl ve třídě. Samozřejmě v tomto případě jsme testovali pouze dva žáky z těch 22, čili v reálném případě by samozřejmě byla celá třída. Zde se můžete podívat na každého žáka, jak dopadl, i ty, kteří neabsolvovali. Jedním kliknutím se okamžitě dostanete do jeho testu, takže kdykoliv v průběhu studia žáka můžete se podívat na to, jak se žákovi dařilo zpětně. Když se vrátím zpátky do modulu statistik, vidím, jak se žákům dařilo v každé otázce, každou otázku si mohu rozkliknout, mohu se podívat na její náhled a stejně tak mohu vidět, jak v ní žáci byli úspěšní. Čili si mohou test velmi podrobně rozebrat.
Modul statistiky podporuje i dlouhodobé sledování vývoje žáků, čili když si rozklikneme statistiky, vidíme, jak se dařilo žákům na naší škole od 1. září do 30. června 2021. Můžeme si rozkliknout danou třídu a v dané třídě sledovat její vývoj pomocí grafu a sledovat i dané žáky dané třídy. Opět rozkliknutím daného žáka můžeme sledovat jeho úspěšnost v rámci třídy. Šedivý sloupec znamená, jak byl úspěšný žák. Modrá linie ukazuje, jak byla úspěšná třída. Čili vidíme, že Julius byl na průměru třídy v oběhové soustavě, ale pod průměrem třídy na téma africké regiony.